Mami, tati, 12krát jsem vám řekl, že se nechci stěhovat, ale vy jste neposlechli. Proto zdrhám z domu. Odjedu do ciziny se svým nejlepším kámošem Alešem. Prosím, nesnažte se nás hledat ani volat policajtu. Jinak se už nikdy nevrátím. S Bohem, Štefan. Bude ti tu něco chybět? V téhle bíře. Ne.